Projekt 72 hodin je největší dobrovolnickou akcí v České republice. Školské zařízení ve Velkých Heralticích je přeborníkem v účasti na tomto projektu. Jedná se o 3 dny dobrovolnických aktivit. Projekt organizuje Česká rada dětí a mládeže v České republice již po 12. Kdykoliv během těchto 72 hodin a zároveň jakkoliv dlouho se dobrovolníci po celém Česku pustí do aktivit, které pomohou druhým, přírodě či jejich okolí. Projekt je určen dětem, rodičům, mladým lidem, neziskovým organizacím, ale i neformálním skupinám a jednotlivcům, zkrátka všem, kteří podporují myšlenku dobrovolnictví a není jim cizí nezištně pomoci druhým nebo svému okolí. Tak dobrý den, já vás vítám na akci 72 hodin, kterou máme již po několikáté, ani už to nepočítám po kolikáté. Akce 72 hodin je dobrovolnická akce celorepubliková, která trvá 4 dny. Nebo kdo má zájem, tak si prostě vybere jeden z těch dnů a jsou tam i činnosti na výběr. Pomoc lidem, příroda, můžete jít někomu jinému pomáhat, nebo tady ta péče o to okolí, což jsme si vybrali my, a vysazujeme stromy v zámeckém parku. Je to tak, že ten zámecký park byl plný původních dřevin, to znamená až 200 let starých, a postupem času ty dřeviny zasychaly, postupem času napadly ty dřeviny jmely v takové formě, že jsme opravdu už měli jenom jmely a ne stromy, takže odborná firma provedla kácení. Nechali jsme si zpracovat a nakreslit plán nové výsadby a postupně jej plníme. Pro letošní rok jsme našli formu pomoci u nadace ČES a dostali jsme od nich 36 000 korun, nebo požádali jsme si a dostali jsme 36 000 korun, které tady prosadíme. První část výsadby proběhla na jaře v rámci akce Dne země, kdy jsme vysadili 12 stromů a teďka v rámci akce 72 hodin máme tady k výsadbě dalších 11 stromů. Stromy sadíme kolem zdi, aby jsme vrátili teda ten původní záměr tomu parku a hlavně, aby jsme taky odhlučnili tu silnici číslo 11, která tady je opravdu hned za tou zdí a je hodně slyšet, protože tady je velký provoz. Tak to prostě vezmete po jenom, nevadí, když tam zůstane nějaký půl list, jeden list, když bude většina pryč. Ale na to potřebuješ 2 ruce. Jo. Tak a to je právě ta natahovací práce. Dnešnímu sázení patří i outfit, které mají děvčata, mají spletené copánky a mají tam barevné stužky, protože je podzim. Tak, aby jsme ladili. Listy se ještě moc nebarví, nebylo tolik mrazu, takže proto. Ať je to trošku barevné. Takže my ty stromy všechny musíme odlistit. V ovocných školkách a v okrasných se to odlistuje také, protože to listí, vlastně přes ten list ta rostlina se vypařuje, jo? Vysychá, takže všechny ty rostliny se musí odlistit. Není to pro krásu, je to proto, aby ta rostlina dobře zakořenila. Po 15. říjnu většinou se všecko vyorává na sázení, tak stejně i ovocné stromky, jo, většinou po 15. říjnu a pak se prodávají. Takže ten 15. říjen je takové datum, kdy se začíná v ovocné školce vyorávat i okrasné. Takže máme 12 stromů, 12 skupinek, které sází vždycky s nějakým dospělákem. A máme tady zrovna, my odlistujeme břízku krásnou, tady kolegyně vedle má habr, těch habrů jsou 2 nebo 3, pak jsou asi nějaké lípy, takže celkem 12 těch stromů je na revitalizaci parku. Ty starší stromy už vlastně odešly, hodně to tady trpělo jmelím, tak si to tady obnovíme, budeme to mít zase hezké. A po těch dětskách vlastně tady něco zůstane. Pak můžou tady vodit své děti, že tady nasadili ten a ten strom. Jsem třeba byla sadit kdysi buky v lese na hlubočci a
Vždycky, jak tam jedu kolem, tak si říkám, Zdeňo, jak mi to tady roste? A on, zajdem se tam podívat, a jo, roste pěkně. Jsme tam sadili snad od dubna do konce května, nebo tak nějak. To bylo krásné na pasece, tak jsme zalesnili s dětskama celou paseku. A mají na to docela dobré vzpomínky. My máme hotovo. Chlapci tady ještě vyberou z té díry tu zeminu, protože to musí být aspoň tak v zemi. Takže děcka, na výšku toho ryče, jak jsem vám ukazovala, to vyberte lopatou. Kde jste dali tu lopatu? A jestli tady máme vodu, tak až to bude dostatečně hluboko, výborně, výborně. Až to bude dostatečně hluboko, nalijeme tam 2 konve vody. Tak, na jednu hromádku. Dáváme zvlášť drny, dáváme zvlášť zeminu, tu ornici, tu spodní, aby se to potom promíchalo, jak to budeme dávat zpátky. Takže co je nahoře, přijde dolů, co bylo dole, přijde nahoru. Děcka, polípejte mu to ještě, prosím vás, ryčem. A je něco tvrdého. No, tak tam máte krompáč. Ta jama by neměla být do špičky, měla by být prostorná, ať tam ty kořeny potom se můžou všude rozejít. Jo? Proto děláte větší, ona potřebuje ty kořínky rozprostřít v tom měkkém, pak do té tvrdé půdy, tam už si to všecko klidně proklestí cestu, ty kořeny. Výborně. No ta zem je tvrdá, protože je sucho, víš? Ono sice vypadá, že prší, ale je hodně vyschlá ta zem. No ne. Taky dešky. Hloubka by podle mě byla dobrá. Takže ještě rozšířit, jo? Takže tady na tu stranu to ano. trošku ještě, jo? Aha. Ale hloubka je perfektní. Míšo, pojď. Takže tady budeme. Kde máte jmenovku, ať vám to dám na stejné místo. A musíte se brali? Pojď. Tady to zaber. Zatvarujem trošičku tu korunu. Víte se, jak to máte tady tu větev dlouho. Už je skoro tak dlouho, jak ten hlavní výhon. A koruna je tak trošku kulatá, jo? Takže to přistříhneme. Ať to hezky zatvarujem. Některé větvičky vystříhneme, protože jsou přehuštěné. Tak. Jestli už to má nějakou korunu. A vy se musíte, paní učitelko, rozhodnout tamhle z cesty, aby byl na něho pěkný pohled. Jo? On má totiž takhle, dívej, on má takhle placatou, takhle narovno tu korunu a z tvého pohledu a z mého zezadu je pěkně takhle jako do kulata. Tak ať mi to dáte tady z té strany, jo, jak to je, jo. A špička by měla trčet jakoby k nebi, jo. Takže tady jsme se ocitli trošku v klidu, dál od dětí, ještě pořád ale slyšíme tu cestu. Nicméně kolem nás je jarní výsadba, kdy na Den země jsme z nadace ČES vlastně využili ten první finanční díl a dosazovali jsme stromy tady v té části toho parku blíž k zámku. Jsou tady duby, jsou tady habry, tady jsou myslím jenom duby a habry, tam navíc ještě máme javory a lípy v té části. Takže tady máme prostě ty stromy, bereme opravdu jako už zrostlé, s dobrým kořenovým balem, aby jsme do toho parku je začlenili úplně co nejvíc a nemuseli jsme se tady starat o nějaké metrové stromečky, takže nějaké peníze to fakt stojí skoro 2000 ten stromek, jako nějaké 1700 až 2000 podle druhu, ty stromy tak stojí. Asi tady? Já bych chtěla špičku do nebe, je mi jedno, jak bude tančit, tak já se jdu podívat prosím z cesty. No jo, podívej se z cesty. Nevím, z té strany tady fučí větry, aby jsme to dali proti větru trošku. No, oni fučí tak, myslím. Hůru nohama tady Aši. Klidně to tam dej tak, jak to je, jenom z hůru nohama, to nevadí. To jsou živiny, děcka, všecko. Zapomeňte, že se to v zemi rozkládá. Jo? Hůru nohama to nemáš. Já vím, ale to nejde. Dej to z hůru nohama. Převrať to tak, no vidíš to, jo? Nezapomeňte. Pomaličku, polehoučku. Ale ono to stojí, Jirko, dívej, krásně, můžeš vyhrávat, bezvadná krása. A je to. Paní Bajsová?
Máme tam dát trochu víny ještě? Jasně, zeminu, hoďte tam. Když tady bude. Jo, ta paní Vajsa jak hezky mluví, zeminu, jo, tak si to pamatujte, že to není hlína, je to zeminu. Vydržte chvíličku. Tak, správně. Tak já podržím. Tak, dobrý? Když jste přišla, to je zase hodně asi. Já odstoupím. Vendu to k tobě. Tady ještě má být nějaký Javor Břeh a Jedlenikovská. Jo, takže tady ještě nějaké stromy jako jsou v plánu. Tak. Celou váhu, tak, dupni potom, tak jak Honza. A můžete to tam potom pomaličku dohrabat, jo, tu zem. Maro, kam jsi? Nechci. Teď to vyrovnáme. Jedním z cílů projektu 72 hodin je také podpořit smysluplné využití volného času, posílit vztahy v komunitách a ukázat, že při práci se dá zažít zábava. Dnešní den se vydařil ve všech směrech. Udělalo se kus poctivé práce a posezení u táboráků je tou správnou tečkou za dnešní akcí.